Janka Pesek-Štefková vystartovala velmi dobře, sledujeme a také startu číslo 424. A to je Barbora Kutková, superior MTB tým. Barbora Kutková měla skutečně velmi dobře, teď se nám to tady trochu musí. Právě na pravé a levé straně, kde závodníci buď to z levé nebo z pravé strany objíždějí strom v tuto chvíli, ale jsou závodnice už na trati. Tříkolový závod kategorie juniorek a teď budeme sledovat také české barvy, ale 702, tak to byl opravdu nejrychlejší spurt. Ivarce s autotým, ano, Tereza Maníčková, tak Tereza Maníčková už ukázala tou trati. Jedeme tady společně s nimi do prvního okruhu. Startovní čísla 408, 407, tak tady to bude hodně hodně dobré. Ano, tady jsme tam Zuzanu Kapecovou a Monice. Vidíme tady tři kategorie, tu máš zase ten úplný závod, to máš trost. Viděli jsme tu tříkolový závod, tak pojďme se už na těch trati, kde jsou ty hlavní nástroje dnešní trati. Tak je záludná, ale zaplať tam může hodně to vysychání, je to vyloží na tom, že dnešní pasáži tadyhle vlastně tý druhý části okruhu, tak zase je to trošku měkčí, protože když tam nějaký pád náhodou vznikne, tak to bude měkčí. A co vítr, jakým způsobem vítr komplikuje život závodníků? Tak vítr je samozřejmě nepříjemný, tady na výkonu je to vzduchu, pak tady kolem vytrovky, tak je to proti. Bude se tady určitě vidět to, že když závodníci bude volit jízdy v takzvaných hlásů, kterými další pořadní prosíště, jinak vytrovky. Já ale kompeň v půdě. Ty si tedy názorovou závodu. Okomentu. Bare z stálice dobře po startu, vždycky to napálí a buď to jí to vydrží, anebo pak trošku klesne, ale na druhý kůže je Jaka Štefková, která minulý den určitě zajela velice pěkný závod. Pak tam vidím na čtvrtém místě Adelku Žafářovou a tady už máme Jitku Skářicovou s Karlo Štěpánovou. My samozřejmě obdivujeme. Jsou obrovský pro ně, piloti určitě jezdou třeba z zadních pozic, tady si za závod jezdí dopředu, ale pak když se jim třeba ten start nepovede, tak musí zrovna tak bojovat za ty pozitivní dopředu, protože jakmile zůstane někdo s technickou pasáží, nebo dělá vzadu, tak pak to bude mít podmínky na startovou rychlost. Hodinu 50, já to je nějaký 2.05. A dostáváme se teď k čelu, opět se dostáváme tedy na závodnice, které třetí je závodu. A vidíme toto černé na bílém, Lucie Krupová, Tereza Vaníčková, to jsou závodnice, které jedou spolu s rozdílem 13. Startovní číslo 43 a velké vítězství, velká radost na tváři Karly Štěpánové, L1 tým a vítězství téhleté české reprezentantky, která už může slavit stejně jako výborné druhé místo pro Janku Pesek-Štefkovou, závodnice, která ztratila 8 vteřin a 2 desetiny. Není důležitá ztráta, není důležitý rozdíl. Tyhle ty dvě skvělé závodnice uvidíme na stupni vítězů. Byl to skvělý souboj od začátku až do konce. 6 kol, které museli zvládnout závodnice kategorie ženy elite a už máme ty dvě nejúspěšnější také v cíli. Tak to bude třetí a jmenuje se Jitka Štarnicová. Už teď je také v cíli po jedné hodině číslem 401 a ale to bude čtvrté místo pro Alexandru Podkorskou. Bude do 23 let a vítězství této kategorie. A Léna Šafářová, startovní číslo 408, Nutren Special. Pokud se podíváme na Olgu Štěpánovou,
Viděl jsem tady na Double Café do kopce, že ho zašel přes vás další soupeře. A čel máme tady na průjezdu Jarda Kuhavej, Tomáš Paprska a Martin Hlub Německa. Mezi kadetkami, ty tři dámy to zvládly, ale ze všech nejrychleji. Tři nejlepší kadetky dnešního dne. Tereza Ověřová, Zuzana Padlecová a Magdalena Pišenová. U dám zůstáváme, dostáváme se ale k juniorkám.
mezi juniorkami dnes na třetím místě dojela Monika Kučerová VRV tým. Druhé místo v dnešním závodě vybojovala bikerka Imar CS Outdoor týmu Tereza Vaníčková. A vítězkou dnešního závodu juniorek se stává za Express CZ Scott Team Kolín Lucie Krupová. Nejlepším juniorkám Monika Kučerová, Tereza Vaníčková, Lucie Krupová. A 18 let, ale mezi kluky kategorie juniorů, nabitá kategorie juniorů a třetí místo, které vybojoval František Hruca, česká spořitelna Specialized Junior MTV tým. Right now we are continuing to the junior category and the second place goes to Jadik Kosak SSV Mountain Altenberg. Vítězem kategorie juniorů se v dnešním závodě za čas 55 minut a 33 vteřin stává biker Express CZ Scott Team Kolín Jakub Šírl. Ceny také od partnerů, ale váš potlesk patří nejlepším juniorům František Honza, Leně Kosák a vítěz Jakub Šídl. Opět se vracíme mezi dámy, teď konkrétně závody žen kategorie do 23 let, kde se na třetím místě umístila World Beauty Cruising kategorie Women Under 23 and the third position bronze medal goes to Magdalena Žilinská KKS Sokol Kendi. Magdalena Žilinská, závodnice kategorie 20 let, už odbíhá na třetí místo. Ještě teď na ní počkáme, protože už nám tady přiběhla na svém vajku. Měla by to být ona, Magdalena Žilinská, KKS a třetí místo. Druhé místo, které v kategorii do 23 let vybojovala za superior MTB tým Barbora Prudková. A vítězkou dnešního šestikolového závodu kategorie do 23 let se stává bikerka Nutren Specialized Racing Adéla Šafářová. U kategorie do 23 let zůstáváme, teď si ale představíme ty nejlepší ženy. Right now kategorie Men Under 23. Na třetím místě se umístil Matěj Průdek Superior MTB Team. Matěj už přibíhá a máme ho tam. Po 23 proto jdeme na druhé místo, které v kategorii do 23 let vybojoval Jan Vasto N1 tým. A vítězem kategorie muži do 23 let and the winner of kategorie men under 23 is Jose Ulloa Arevalo Mexico.
mexický závodník s tým Kone GTO Specialized Professional Team je tady vítězem. Elitní kategorie mužů a žen i v této nejprestižnější kategorii se soutěžilo a právě teď se dostáváme mezi pětici žen kategorie ženy elite. Right now we are introducing five the best in kategorie woman elite. Na pátém místě se umístila v tom konečném pořadí žena, kterou už jsme viděli jako vítězku kategorie do 23 let, Adéla Šafářová, Nutrend Specialized Racing. Čtvrté místo a závodnice z Polska, fourth place in Elite Woman, Alessandra Podgorská, SGR Specialized. Dostáváme se na stupně vítězů, na třetím místě, bronzová pozice a Jitka Škarnicová, česká spořitelná Accolade. Ženy elite vyborovala Janka Kese-Čtevková Outsider, výborná slovenská závodnice, která je teď také na stupni vítězů. A dostáváme se k prvnímu místu dnešního šestikolového závodu kategorie ženy elite. Za N1 tým se vítězkou dnešního závodu stává Karla Štěpánová. Právě teď jako závěrečné vyhlašování druhého strapa českého poháru cross-country horských kol jako speciální cena jsou pro vítěze kategorie muži elite připraveny hodinky Maserati s výrobním číslem 358, pouze 500 kusů. Tohle toho typu bylo vyrobeno po celém světě a tohle to bude speciální cena pro vítěze mužské kategorie muži elite, cenu, kterou jsme predikovali vlastně ve včerejším programu. Dnešní speciální výhra pro závodníka, který skončí na první pozici, tak rozhodně se podíváme i na tuhletu speciální cenu. Už ale pět nejlepších, right now five the best in kategorie. Na pátém místě, fifth position, goes to Martin Good Germany. Na čtvrtém místě se umístil fourth place in kategorie Elitman Girls 2 Jose Ulloa Arevalo Mexico. Tak na Mexičana si v tuto chvíli počkáme, pevně věříme, že nás doplní ještě německý závodník na pátém místě. Dostáváme se ale na stupně vítězů. Stupně vítězů a třetí místo kategorie muži elite Jan Škarnicl, Slam Litovsko. Druhé místo a po krásném souboji, skvělé druhé místo, biker Express CZ Scott Team Kolín, Tomáš Paprstka. Členem kolekce po celém světě je muž
dalším dnes startujícím s číslem 7 Specialized Racing Jaroslav Kuhadý. Magistra Jitka Sinková, starostka městské části Praha 17. Tentokrát díky nejlepším závodníkům kategorie muži elite, Valeška Nicl, který je dnes na třetím místě, je stále vedoucím závodníkem Strabag českého poháru a získá tak speciální dres. Strabag to znamená pro muže, který vede český pohár v sezóně 2017. Speciální hodinky, speciální série, 10 kusů po světě, koleduje 350 osmička, hodinky na Seratu, do roku, Jaroslava Kuhadého. Ještě počkáme na šipy a na další ceny s rukou paní starostky a také Jaroslavy Krakovičové z organizačního týmu. Než se ještě jednou podíváme pěkně na ty nejlepší závodníky, pěkně od 5. místa kategorie muži elite. Protože to byl skvělý souboj a teď ještě můžeme vidět nejlepší nejen české, ale také evropské a světové bajkery. Na 5. místě Martin Grub jako 4. Kozet a Areolo. Na 3. místě Janoš Karnicl, 2. Tomáš Paprstka a vítěz dnešního závodu Jaroslav Kuhadý. Děkujeme, že jste s námi.